Výměna vzduchového filtru. Při kontrole či výměně vzduchového filtru nastavíme výšku sečení na nejnižší úroveň. Tím vytvoříme prostor pro snadnou demontáž plastového krytu. Znečištěný hrubý i jemný čistič vyfoukáme stlačeným vzduchem nebo při silném znečištění vyměníme za nový. Neprůchodnost vzduchového filtru vede k přehřívání motoru a rychlému opotřebení zapalovacích svíček. Vadné zapalovací svíčky mohou způsobovat výpadky signálu dálkového ovládání. V prašném prostředí se filtr rychle zanáší, proto je velice důležité provádět pravidelnou kontrolu.